A je to tady. Právě jste se rozhodli, že chcete začít dělat muziku, že chcete začít hrát na kytaru. No jo, ona jakou kytaru chci hrát. V téhle lekci se podíváme na to, jak vybrat kytaru právě pro vás. První věc, kterou musíte zvážit, je, jaký je váš level. Jste začátečník nebo jste pokročilý. Tohle je velký faktor a od toho se bude odvíjet cena i to, co vlastně budete vybírat. V naší lekci se podíváme na člověka, který právě začíná s kytarou. Nemá ještě žádné zkušenosti, právě začíná. První otázka je, co přesně chci hrát. Jaký styl? Chci být punkáč? Chci hrát u táboráků na kytaru? Anebo chci být metalista? Už jenom podle téhle otázky se dozvíte, o jakou kytaru asi půjde. Jak jsme řekli, pokud budete hrát u táboráku, asi půjde o akustickou kytaru, pokud budete metalista, asi elektrickou. Já ale předpokládám, že jste metalista, protože to je správný směr. Dobrý, takže jste metalista, super. Co budu potřebovat? Určitě budu potřebovat kytaru, ale taky budu potřebovat zesilovač, jelikož mám elektrickou kytaru, ta sama o sobě není moc nahlas. Určitě k tomu potřebuji i nějaký zesilovač, takže vlastně máme dvě věci, kytaru a zesilovač. Další logická otázka je, kolik do toho chci vrazit. Jelikož jste začátečník, tak asi nemá smysl utrácet 10 000, mohli byste toho litovat, co když vás to třeba přestane bavit. Rozhodně se vyplatí investovat za začátku méně peněz, protože vlastně nevíte, do čeho jdete. Takže máme dvě věci, máme kytaru a máme zesilovač. Co se vyplatí víc? Kde bychom měli investovat a jak investujeme chytře? Pojďme se na to podívat. Všichni by chtěli co nejlepší kytaru. Taková, co vypadá hustě, prostě, která je úplně nejlepší na metal. No a realita je trochu jiná. Pokud opravdu chcete chytře investovat, rozhodně se vyplatí koupit spíš ten zesilovač, který bude trošku dražší a trošku lepší a mít k tomu obyčejnou kytaru. Proč tomu tak je? Proč to říkám? Proč se vyplatí víc investovat do zesilovače? Ten důvod je docela jednoduchý. Pokud koupíte dražší zesilovač, vydrží vám díl, bude mít lepší zvuk a budete mít mnohem víc možností. Kytara sama o sobě není až tak důležitá, protože stejně, pokud jste začátečník, rozhodně se nedíváme na kytary, řekněme, za 10 000, ale pravděpodobně za 1000. Tam ten rozdíl zase tak velký nebude, takže ta kytara vám nedá až tak dobrý zvuk oproti jiný kytaře, řekněme. Co se týče zesilovače, to už je o něčem jiném. Ten zesilovač, pokud budete mít lepší, tam prostě bude obrovská změna. Další faktorem u toho zesilovače je, že pokud koupíte levný zesilovač, určitě se za nějakou chvíli, i pokud jste úplně totální amatér, naučíte aspoň trošku hrát a řekněme za rok, možná za 2 si začnete uvědomovat, že ten zesilovač prostě už není dobrý a nestačí vám. Takže zase, pokud koupíte lepší zesilovač na začátku, tohle to odsunete. A až budete opravdu lepší a opravdu to bude mít smysl, tak teprve potom třeba možná uděláte nějaký upgrade a budete vejš. Rozhodně teda chcete investovat víc peněz do zesilovače, protože se to prostě vyplatí. Víc než do ty kytary. Pojďme se teda podívat, jaký jsou základní typy zesilovačů a který zesilovač je ten dobrý pro vás. Já bych ty zesilovače asi rozdělil na 2 typy. Jeden je elektronkový, druhý je tranzistorový. Jaký je mezi nimi rozdíl? Jelikož jste začáteční, tak pro vás asi žádný. Nicméně rozhodně se vyplatí investovat do elektronkového zesilovače. Ten důvod je, že ten zvuk bude prostě lepší, kvalitnější, ale hlavně máte mnohem víc možností. Někdo by mohl říct, že tranzistorový zesilovače za vlastně méně peněz vám dají víc možností a to je asi pravda. Jenže problém je v jaký kvalitě. Dobře, takže už víme, že chceme elektronkový zesilovač, pokud to aspoň jde. Taky se můžete setkat s pojmem lampový zesilovač. Jak vlastně ten zesilovač vypadá? Jaký jsou základní druhy těch zesilovačů? Co je to kombo? Je to zesilovač a reprák v jednom. Proč chcete to kombo? Protože prostě pro vás to bude lepší. Věřte mi. Bude s tím méně potíží, budete s tím mít méně práce, ušetří vám to práci, bude to pravděpodobně lehčí, nebudete muset nic zapojovat, prostě to nahodíte a ono to jede. Kolik takový elektronkový zesilovač může stát? Elektronkový zesilovače jsou opravdu drahý, ale zase doporučoval bych vám koupit z druhé ruky. Rozhodně vždycky se vyplatí kupovat z druhé ruky, ale musíte si dát pozor. Pokud máte někoho, kdo vám může poradit, rozhodně chcete toho člověka sebou a chcete prostě, aby vám někdo poradil. Pokud nemáte nikoho, kdo vám poradí, pak bych doporučil, abyste šli do hudební a někoho se zeptali tam. Samozřejmě pravděpodobně, jelikož jste v Česku, se může stát, že vás někdo bude chtít prostě napálit, nebo ne úplně napálit, ale bude se snažit vám prodat něco, na čem má nejvyšší zisk. Takže určitě je dobrý se podívat na internet a zjistit si prostě nějaký základní věci o tom, co je dobrý a co dobrý není. A v tomhle videu si určitě popíšeme nějaký základní zesilovače, který by byly pro vás vhodný. Já jsem připravil pár zesilovačů, který si myslím, že jsou
opravdu za ty peníze docela dost dobrý a najdete je tady pod videem, jsou tam odkazy, takže klikněte na odkaz, podívejte se, co by vám asi tak vyhovovalo, co se vám líbí a z toho si určitě vyberete. Další výhoda lampových zesilovačů oproti tranzistorům bych řekl je oprava. Tranzistorový zesilovač je docela rozkomplikovaný zařízení a problém je ten, že když se tam něco pokazí, pravděpodobně to nejspíš vyhodíte, nebo ta oprava prostě bude drahá. Co se týče lampových zesilovačů, tam není až tolik, co by se mohlo pokazit, a když se něco pokazí, každý technik vám tohle jako relativně rychle a řekněme i za dobrý peníze opraví. Jo, třeba ty elektronky, když odejdou, výměna je třeba řekněme 500 Kč za jednu elektronku, což není až zas tak hrozný. Jo. Dobře, takže chceme lampový kombo. Pokud máte řekněme 5, 6, možná 7 tisíc korun jenom na ten zesilovač, tak si myslím, že to úplně bohatě stačí. Z druhé roky dokážete sehnat něco, řekněme jako PV, to jsou docela levný zesilovači, který nejsou až tak špatný, do začátku bych vám je určitě doporučil. Pokud uvidíte nějakého Marshalla nebo Angle, rozhodně to berte. Zase musíte mít někoho s sebou, kdo vám s tímhle poradí a hlavně všechno vyzkoušet. Musíte to vyzkoušet, než to koupíte, tak to musíte vyzkoušet. I když jste začátečník, nic o tom nevíte, bude pro vás těžké to vyzkoušet, právě proto musíte mít někoho s sebou. Pokud sebou nikoho nemáte, nekupujte z druhé ruky. Třeba tady v Americe se dají sehnat ty PV zesilovače nebo ty Marshally docela levně, řekl bych, že za $300-400 maximálně získáte docela slušný zesilovač. A myslím si, že v Česku se určitě taky dá na hudebním bazaru nebo prostě někde, většinou na internetu, seženete relativně dobrý ceny. Co když si tu lampu ale nemůžu dovolit? V tom případě budete muset do toho tranzistoru, tam prostě to jinak nepůjde. U toho tranzistoru si dejte ale velký pozor. Je spoustu produktů, které vás budou lákat tím, jak vypadají, jaký mají všechny možnosti a prostě všechno kolem toho. Nenechte se zmást. Jste začátečník, vy nepotřebujete 20 efektů. Nepotřebujete prostě, aby to vypadalo dobře. To, o co vám vyloženě jde, je, jak to zní, jestli to má dobrý zvuk. Rozhodně se nedívejte na efekty, ty nepotřebujete. Budete potřebovat možná, řekněme, za rok, až se aspoň trošku něco naučíte. Rozhodně se vyplatí koupit něco za, řekněme, třeba, když dám srovnání, 5000 za zesilovač, který nemá efekty, versus zesilovač za 7000, který má efekty. Ten za 7000 se tolik nevyplatí, protože ty efekty, co tam jsou, stojí docela dost hodně peněz. Takže řekl bych, že ten zvuk z toho bude možná i horší než ten za 5000. Jo, rozhodně chcete něco, co je jednoduchý. Jelikož jste začátečník, určitě nedokážete ten zvuk tak lehce najít. Pokud budete mít hodně možností, bude pro vás velice těžký najít nějaký zvuk, který by se vám líbil. Rozhodně bych vám nedoporučil Line 6. Pokud půjdete asi do jakýkoliv hudební v Česku, určitě tam Line 6 uvidíte, pravděpodobně Line 6 Spider. Rozhodně to nekupujte, vyhněte se tomu obloukem. Jo? Ten důvod je ten, že ten zvuk z toho prostě není dobrý. Ten zvuk může být relativně dobrý do vašich uší, protože nemáte zkušenosti a nevíte, co to je dobrý zvuk. Problém je, že ty Line 6 sice možná zní relativně dobře doma, ale pokud je vezmete někam ven a budete hrát s nějakou kapelou, je to k ničemu prostě. To není dobrý zesilovač. Opravdu připlatil bych si, klidně bych si možná i radši půjčil, než abych si koupil Line 6 Spider. Věřte mi, na internetu je tisíce a tisíce recenzí a sami si uděláte obrázek o tom, že tohle prostě nejsou dobrý zesilovače. Nekupujte je. Dalším faktorem u těch zesilovačů bude určitě, jak hodně nahlas chcete hrát. Jelikož jste začátečník, tak asi pravděpodobně budete hrát spíš doma. Pokud ale máte plány hrát s nějakou kapelou, což si myslím, že spousta lidí asi bude mít takový plány, pak se rozhodně vyplatí na to být připravený. Jelikož nechcete koupit něco a řekněme za 3 měsíce kupovat zase něco jiného, je lepší prostě investovat už na začátku a koupit si to takový, abych to prostě mohl použít i s tou kapelou. Kolik wattů asi tak potřebuju? Řekl bych, že pokud se koukáme na lampový zesilovač, tak tam vlastně ten výkon je trošku jiný. Řekněme, že všechno, co je kolem 20 W, by vám určitě mělo stačit. Pokud to má aspoň 20 W, tak to bude dostatečný nahlas, abyste s tím mohli hrát s bubeníkem. Určitě rozhodně ano. Pokud se koukáme na tranzistory, tam je to úplně o něčem jiném, to je úplně jiný výkon a tam si myslím, že se musíte dívat na minimálně 150 W. Minimálně. A myslím si, že i to by mohlo být relativně málo. Dobře, takže máme ten zesilovač. Budeme potřebovat ještě kytaru, to je jasný. Jelikož jste metalista, tak budete asi chtít něco černého, něco hustého, něco, co dobře vypadá.
Zase realita je trošku jiná. Kdybyste měli hledat kytaru, která je hlavně dobrá, ani nezáleží na tom, jak vypadá. Někomu na tom určitě rozhodně záležet bude, ale musíte si uvědomit, že ten vzhled něco stojí. Jo, pokud já bych si měl vybrat kytaru, která třeba není tak hezká, ale hraje líp, než kytara, která je hezká, rozhodně volím tu, co hraje líp. Zase, chcete někoho, kdo vám s tím poradí. Pokud se zeptáte kamarádu a ty se zeptají svých kamarádů, určitě najdete někoho, kdo na kytaru hraje a kdo aspoň trošičku něco umí. Ten člověk by vám opravdu mohl poradit. Zase, zkuste najít někoho, kdo vám poradí. Pokud nikoho takového nemáte, budete se muset rozhodnout sami. V tom případě bych řekl, že pro vás bude lepší koupit novou kytaru. Pokud ale někoho máte, rozhodně je lepší koupit z druhé ruky. Pokud se v tom aspoň trošku vyznáte, taky kupte z druhé ruky. Dobře, ale která kytara je pro mě ta správná? Je pár základních faktorů, na který byste si měli podívat a měli byste se zamyslet předtím, než tu kytaru koupíte. Já tady mám svoji kytaru Fender Stratocaster, jedna asi taková, řekněme, ikonická kytara, tu zná asi úplně každý. Pojďme si na ní ukázat základní věci, které vás budou zajímat, pokud kupujete kytaru. První základní věc bude tvar, to tělo. Tohle je třeba Superstrat, říká se tomu Superstrat. Rozhodně bych vám doporučil něco jako Superstrat. Proč to říkám? Protože tahle kytara je pohodlná, dobře se na ní hraje. Je spousta jiných kytar, spousta jiných tvarů, ale realita je taková, že jste začátečník a chcete něco, na co se lehce hraje. Co když se mi Superstrat nelíbí, chtěl bych něco jiného? V tom případě bych vám mohl ukázat něco jako tohle, Jackson Včko. To bych vám klidně taky doporučil, ale zase problém je v tom, tohle nejsou špatné kytary, jsou to dobré kytary, ale musíte si uvědomit, že vzhledem k tomu tvaru se na ně špatně hraje. Budete se muset naučit hrát v sedě a vlastně tu kytaru si jakoby dáváte mezi nohy. A jako tahle pozice trvá, než si na ní zvyknete. Není to úplně nejpohodlnější. Můžete samozřejmě hrát i ve stoje, ale zase jste začátečník. Hrát ve stoje chvíli potrvá, než se to naučíte. Jo, takže Včka jsou skvělý, já mám rád Včka, ale jelikož jste začátečník, Včka bych vám nedoporučil. Co když se mi nelíbí ani to Včko? Pokud se vám nelíbí ani to Včko, těch možností tam prostě je spousta. Podívejte se na Google, zkuste prostě najít nějaký tvary. Já bych řekl, že třeba takový Les Paul, což vypadá nějak takhle, tuhle kytaru určitě zná úplně každý. Tohle vůbec není špatná kytara, taky dobře se na ní hraje, krásně sedí i mezi těma nohama. Myslím si, že určitě nic neskazíte. Je tam spoustu kytar, třeba i kopií, které jsou relativně levný a jsou to Les Pauly a hrajou dobře. Tohle je určitě dobrá kytara pro začátečníka. Dobře, takže v našem případě jsme se rozhodli pro Superstrat. Pojďme si teda ukázat, co vlastně jsou ty klíčové faktory na té kytaře, na co byste se měli podívat. Základní klíčový faktor bych řekl, že jsou snímače a elektronika. Tohle je elektrická kytara, určitě budete potřebovat dobrý snímač. Jelikož my jsme metalisti a hrajeme metal, rozhodně budete potřebovat humbucker. Humbucker vypadá nějak takhle. Jaký jsou druhy těch snímačů vlastně a jaký je mezi nimi rozdíl? Jak jsem řekl, máme humbuckery, máme single coily. To jsou dva základní typy snímačů. Samozřejmě snímačů je víc, ale tohle jsou víceméně dva typy, které by vás měly zajímat. Humbucker je snímač, který vám dá mnohem vyšší output. Je to prostě mnohem silnější snímač a na metal se hodí mnohem víc než ten single coil. Zase naopak single coily jsou víc, je tam více výšek, jo, je to prostě více reagujou, řekl bych, že jsou takový dynamičtější. Já třeba single coily miluju, já používám single coil hlavně na krku, tam se mi ten zvuk opravdu líbí asi nejvíc, ale jelikož vy jste začátečník, chcete hrát metal, rozhodně humbucker. Další věc, kobylka. Kobylka na kytaře je tohle. Zase, jelikož jste začátečník, určitě bych vám doporučil co možná nejjednodušší kobylku. Rozhodně nechcete žádný dvouzvratný tremolo jako Floyd Rose nebo jiný, nechcete, protože budete s tím mít akorát problém, budete z toho frustrovaný. Vy chcete něco jednoduchého, co vám poslouží k tomu účelu, který vy chcete a nechcete ztrácet čas tím, že budete každých 10 minut ladit kytaru, protože tam máte prostě kobylku, která není úplně pro vás. Kupuju teda použitou kytaru. Na co bych si měl dát pozor na té použité kytaře? Rozhodně bych řekl, že hlavní věc, na kterou si musíte dávat pozor, je krk a pražce. Jo? Ten krk na té kytaře musí být rovnej, aspoň trošku rovnej. Jak to zjistíte? Prostě se podíváte. Takhle. Pokud ten krk je vohnutý, řekněme takhle, nebo na druhou stranu, dá se to spravit, jo, ale
takovou kytaru prostě nechcete. Zkuste si vybrat kytaru, která má co nejvíc možný, pokud to možný, co nejrovnější krk. Pražce. U těch pražců zase musíte se na ně podívat. Pokud uvidíte pražce, které jsou vyhraný, tak vlastně takovou kytaru taky nechcete. Jo, protože vidíte, že tu kytaru prostě někdo používal hrozně dlouho. Jak poznáte, že ten pražec je vyhraný, je prostě upilovaný. Uvidíte, že je rovnej a pak je tam, jo, takhle prostě je vyhraný. Takový pražec se nedá jen tak opravit. Musíte ho vyndat, musíte tu kytaru přepražcovat. To stojí hodně peněz, hodně času. To dělat prostě nechcete. Další věc, než koupím jakoukoliv kytaru, je dobrý zkusit všechny pražce, jestli hrajou. Jak to zkusím? Úplně jednoduše, prostě jo, pojedu, zahraju prostě tón na každý pražec. Pokud jeden z nich nehraje, což se pravděpodobně stane, takovou kytaru nechcete. Pokud kupuju použitou kytaru nebo novou kytaru a dívám se na pražce, existuje úplně jednoduchá metoda, jak poznat, jestli ty pražce jsou dobrý nebo špatný. To je úplně triviální. Stačí si vzít kytaru takhle a vaší pravou rukou si přejedete takhle po tom krku, tam, kde jsou ty pražce. Pokud vidíte, že něco řeže, že vás něco řeže do prstů, tak to není dobrá kytara pro vás. Další důležitá věc jsou ladící mechaniky. To je tohle. Jak poznám, že jsou dobrý nebo že jsou špatný? Tak dobrý ladící mechaniky poznáte tak, že dobře vypadají, to je jedna věc. A hlavně, že se dobře ohýbají. Když se s nima zakroutíte, tak to bude plynulý. Jo, to je důležitý faktor. Pokud uvidíte nějaký ladící mechaniky, které se snadno ohýbají, samozřejmě pravděpodobně dají se utáhnout, takže to třeba bude lepší. Ale zase, jo, nechcete prostě zacházet moc do detailů. Je lepší koupit mechaniky, které prostě dobře vypadají a který se prostě dobře točí. Další důležitou věcí na těch použitých kytarách je elektronika. Rozhodně se podívejte na elektroniku na té kytaře. Jo. To znamená výstupní jack, přepínač, jo, tyhle a vlastně hlasitost a tón. Rozhodně se podívejte, jak dobře vypadají, jestli jsou rozbitý nebo ne. Je to docela jednoduchý poznat prostě ten přepínač, pokud se vyklá, tak to není dobře. Rozhodně hledejte něco jiného. Zase zkuste si na tu kytaru zahrát a třeba tu hlasitost prostě, pokud slyšíte šumění, jo, nebo nějaký zvuk, když to zesilujete nebo zeslabujete, to taky není úplně dobrý. Budete muset vyměnit ten potenciometr. Zase vy jste začátečník, takže asi nevíte, jak to udělat. Jo. Nemá smysl takovou kytaru kupovat. Radši bych se podíval někde jinde. Další věcí je taky akce. To vlastně je, jak daleko ty struny jsou od těch pražců. Pokud možno chcete něco, co má nízkou akci, to znamená, že ty struny jsou opravdu relativně dost nízko k těm pražcům, na to se prostě jednodušeji hraje a bude to pro vás mnohem lehčí. Pokud uvidíte kytaru, která má, řekněme, vzdálenost těch strun od těch pražců třeba takhle, ty se vyhněte. Nebudete s tím mít jenom problémy. Prostě některý pražce budou hrát, některý zase nebudou hrát, budou drnčet. Chcete kytaru, která má pokud možno co nejmenší akci. Dobře, takže máme zesilovač, máme kytaru, můžeme hrát ten metal. No, ještě úplně ne. Budeme potřebovat ještě pár věcí. Hlavní věc, kterou teďka budeme potřebovat, je kabel. Dobrý kabel. Rozhodně potřebujete dobrý kabel. Nekupujte špatný kabely. Jak poznám dobrý kabel? Je to docela jednoduchý. Ten kabel sám o sobě musí být robustní. To znamená, ta hlava, ten jack musí vypadat dobře. Tahle ta část musí být robustní, nedá se jen tak zlomit. Ta šňůra samotná musí být taky tlustá. Pokud vidíte hubený kabel, nekupujte ho. Je potřeba mít opravdu tlustou šňůru. Jo, vyplatí se to. Co dál? Je dobrý mít ladičku. Jelikož jste začátečník, neumíte ani naladit kytaru pravděpodobně, budete potřebovat něco, co vám s tím pomůže. Ladiček je spousta typů. Žijeme v 21. století, já si myslím, že pokud máte smartphone, jakože pravděpodobně máte, nejlepší je prostě stáhnout si nějakou aplikaci s ladičkou, budete to mít zadarmo a úplně bohatě vám to bude stačit. Pokud ale stejně chcete nějakou ladičku, já bych vám doporučil něco jako tenhle Shark. Tohle je levná ladička, skoro nic nestojí, připevní se takhle na hlavu té kytary a ukáže vám prostě lození. Rozhodně nemusíte utrácet velký peníze za ladičku, nemá to smysl. Jedna z posledních věcí je nějaký pouzdro. Pokud vaše kytara už přišla s pouzdrem, tak je to super. Pokud ne, rozhodně potřebujete pouzdro. Je velká pravděpodobnost, že v budoucnosti budete hrát s nějakou kapelou nebo budete chtít prostě tu kytaru někam vzít. Rozhodně si vyplatí to pouzdro koupit. Nechcete prostě, aby ta kytara někde spadla, aby se vám zničila. Těch pouzder je celá řada. Řekl bych, že pro vás, jelikož jste začátečník, zase asi nejlepší nějaký pouzdro, co prostě hodíte na záda, typu baťoch prostě. Dáte do toho kytaru a můžete do metra a jedete prostě někam na zkoušku.
Ty pouzdra nejsou moc drahý. Já si myslím, že za, řekněme, 800 určitě seženete nějaký dobrý pouzdro. Nepotřebujete úplně kufr, já vím, že třeba taky mám kufry a jsou super, ale jsou těžký. Špatně se prostě s nima zachází. Jo, zase to pro vás nemá až tolik význam. Pokud budete už pak někde hrát v kapele a budete prostě mít koncerty, pak ten kufr se vyplatí, protože budete převážet tu aparaturu autem. Tam se vyplatí mít ten kufr. Poslední věc, o které bych se zmínil, je, že sice už máte kytaru, máte zesilovač a stereo, můžete prostě hrát, ale nevíte co. Budete potřebovat nějaký materiál, budete potřebovat nějaký lekce. Budete prostě potřebovat něco, čím se budete řídit a co vás naučí hrát. Těch materiálů je spousta. Doporučuji podívat se na internet, je i jako spousta softwarů, prostě aplikací, které vám s tím pomůžou. Ať už na telefonu, ať už prostě na počítači. Určitě najdete programy, které jsou zdarma. Jeden z nich, který sice teda bohužel není zdarma, ale je dost dobrý, tak se jmenuje Guitar Pro. Jsou to vlastně taby. Jo, co tab vlastně znamená je, že nemáte noty, nejsou to noty, ale jsou to čísla. Takže vždycky vidíte prostě 6 strun a čísla mezi nimi. Tady když je to 0, tak je to prostě otevřená struna, když je to 3, tak je to pražec číslo 3. Je úplně strašně jednoduchý podle toho hrát. Jo, tohle to vám hodně pomůže. Takže určitě doporučuji buď prostě koupit tenhle software, anebo si jenom prostě vytisknout nějaký taby podle prostě písniček, který chcete hrát a hrát podle toho. Takže už máte všechno. Teď už stačí jenom hrát. Pamatujte, že nic není zadarmo. S kytarou je to úplně přesně tak. Potrvá vám to dlouho. Jo? Nemůžete čekat, že v prvních týdnech prostě uděláte nějaký progres. Trvá to dlouho, musíte prostě vydržet, musíte být statečný. Trvá to roky, to není prostě záležitost týdnu nebo měsíců. Někomu to trvá díl, někomu to netrvá tak dlouho. Já třeba z mojí osobní zkušenosti můžu říct, že mě to trvalo aspoň 2 roky, než jsem se naučil hrát na takový úrovni, že bych mohl s někým hrát. Důležitý je nevzdávat se. Nevzdávat se. I když vám to nejde, to neznamená, že zítra vám to nepůjde. Jo? Prostě musíte trénovat. Trénovat, to je to základní. Takže už máme všechno. Tak můžete začít hrát pořádný metal. Metal v domě out.